tak oba chlere. OK, tak já se vyjde schlap. Au, to je krvý, ne! Já jsem se tak dotrl. Dobrý, já tady mám tři zbraně, ono sám. Bum bum. Co? Mám šivané, jo? Jsi dostat. Zarem na ně. Mám. Barva? Modrá. Ty jsi mě fakt krásně tady vyndal, tak jsem šel.
Já jsem se těm čtyrem tady tady líkům dozad. Jo. Viděl jsi?